Lidi, já se Šiva zdravím u dalšího videa a dneska to bude Safer Game. Udělal jsem hodně podzemek, udělal jsem to ve videu, ale to video se mi nepovedlo. Nenahrál jsem mi zvuk a hrozně se to sekalo, doufám, že tady to už bude dobrý. A jsem u věže u 13. okna, prostě po schodí. A tady mám poslední to si uděláme. Mám tady cirkus hrůzy. Dal jsem mu na ránu. Krása, jsem dobrý. Jdeme hledat, jdeme do věže. Najdem si klíč a půjdeme do věže. Takže, ale školačina. Komu spadne do hospody školačina? Komu? Já nevím, asi mě. A kdybyste potřebovali takový bakterie, jsem dvakrát zabíjel, ok. Kdybyste si říkali, kdybyste si říkali, když máte malý už jakože cestování, tak musíte jít do hospody a vám to ukážu. Ať na to nepůjdete mít, tak půjdete do hospody, počkejte, do hospody, teď budete mít takhle a budete furt na to klikat, takhle klikat a ono vás to tam takhle po chvilce portne do toho podzemka. A potom se vám úplně doplní celá. Takže můžeme si jít spláchnout tady ty zbraně, jenom tady ty dvě, tam to je ze záchoda, to nemůžu už spláchnout. A do čtvrtá. Jak to, že to tam nejde? A meč. Potom to dám do věže. Teď. Ale můžeme se rovnou potom spláchnout. Takže klíč. Není klíč. Aspoň nám ten epic tady. A až mi dojde hospoda, to cestování, tak vám to ukážu. A už jsme docela, nejsme moc vybavený, no. A jsme už mohli do věže, takže jsme moc vybavený, máme moc velký. Na takový malý level máme hodně moc dobrý věci. Protože tak v tady tom levelu nám mělo padnout tak 500 miliardy. Už mám jenom 3 miliony level. Kdyby nechtěl mít 3 miliony level. Ne. A tady, když se vám nepro když tady nepůjdete mít ty peníze, tak se nebojte, máte již nekonečno. A hubiček taky, 4000 mi zbývá jenom, to je málo. Mám ještě 100 milionů. A počkat. Jo, 100 milionů. Ne, 10 milionů. Počkat. Já si spočítat. 100 milionů. Ano. Dobře se to spočítalo. Jo, a tady ten private se hrozně seká. Protože tak asi těma houbičkami je to český private. Když jsem tady to je něco jak tady tím private vytvořil jeden kluk, který se kamarádí mým kámošem, který bydlí hodně daleko. Až v Praze, daleko. 5 kilometrů. Ne, to není 5 kilometrů, to je 150 kilometrů od nás. Já dávám věci, které tam prostě nemají, dávám hospodu, kde prostě nejsou takovýhle věci, epiky, protože já potom to nechci prodávat, jsem jiný.
A potom to prostě nechci mít, furt chci mít prázdný invent, protože to je furt otravný. Další školačina. OK, tady něco na ně to vezmu. Když tam je nějaká dobrá věc, lepší než ta moje, tak to vezmu, ale tak jako potom to zase prodat. Nevím, sluchátka tak. A nechce nám spadnout klíč. Klíč? Ne. Aspoň tady toto je hodně zkušenosti, to má docela. Mám zlatý profil, to jste si taky mohli všimnout a no, ani to nemám moc, ten to moc nezná, tady ten private, to na něj skoro, on prostě chodí a furt chodí do arény, by byl ten nejlepší, ale já, je krása, aby se dostal na první místo, tak to potřebuji hodně, protože jsem na 1332 a tady ten první má úplně dobrý věci, 90, tady ten. Level 3335 a má úplně dobré zbraně, tak toho asi nedáme. Hádám. Tady má druhý účet. A tady je další jeho účet. On má prostě úplně dobrý účty. A mohl by jsem překonat toho, jak tam měl level 800, to by jsem mohl překonat. Ten ani nevím, jestli je první, nevím. Nic na ně. Chtělo by to klíč. Chtělo by to hodně klíč. A já jsem napiju, než mi to mezi tím. Co? Ňam. Juice se miluju. Napište do komentáře, jaký je váš neoblíbenější juice. Za mě multivitamin. Prostě. Je úplně dobrý, měl. A potom je pomerančový. Ten je taky docela dobrý. To je úplně hrozný, musím si sednout. A bude videa hodně z Crafting Dead a s Ondrou. Ondra je prostě, ale jak to, že už mám otevřený podzemko? To ani nevím. Tady to asi není na klíč a tady když to doděláš, tak už to asi máš úplně celý dodělaný. Tak to je dobrý, ale teď to podzemko jsem nikdy nedělal. To ani nevím, že tady je. Protože jsem tak daleko nikdy nebyl. Byl jsem vždycky jenom třeba u toho 3., ale takhle daleko, to jsem se ještě nikdy nedostal. To jsou nějaký duše, ne? Jo, stará duše. Teď půjdeme na mladou duši, ne? Ne. Co tady to za duše? Jo. Ani neznám. Těším se hodně na tadyto podzemko. Na 13. poschodí, to je levíčka. Počkej, tady to pro vstup do této oblasti potřebujete klíč. Prostě jak je tady taková ta místnost, nevím, jak vám to popsat. To rodina, ne duší, rodina duší se to jmenuje. Ach jo.
To je blbé, to je blbé, to je blbé, to je blbé, to je blbé. Spadl nám vysavač. Blbější. Hodně. Tak jsem to prodal, mám tady 2 hulky. Já ani nemusím vybavovat, oni jsou stejně dobrý. Pejsek. Speciální pejs. Pejsek. Já mám rád psa. Ale nemám rád psy. Stoja. To je vůdcová hromada. OK. Vůdcová hromada. Já bych nechtěl. Už tam nejsou duše už. Už jen došly. Teď tady je advokát. Co teď půjde? Půjde také žádná duše. Ale je tady ďábel. Ďáblík. Easy. Že by se mi otevřelo. Jo, je to tak, měl jsem pravdu, že když to doděláte, tak se vám to rovnou otevře. Do 13. patra. Tady to není moc hezký ani. Tady je nějaký peklo, jak hádám. Tady je super nějaký peklo, jak koukám. Když tam už jsou čerti. Nějaký asi kouzelný peklo. Teda kouzelný patro. Ďábel víla. Víla ďábel. Kouzelná víla Indra. Tak jo. Já jsem tak úplně dobrý jména. Koho to napadne takový jména. Kouzelná víla Indra. Ale vlastně smysl prostě. Teď bude zase nějaký ďábel. Ďáblíček. Teď to jsem já. Ale to je Kenny. Takové vypadá Kenny. Takové bílé. Takové dlouhý vlasy. To je celý Kenny, hej. Kenny normálně je ve hře. Ne, teď to je Kenny. Tam to jsem byl já. Je starší, takže a je větší. A má posperovaný celý pokoj. Grafity tam má všude. Tady to je Siky. Kámoš, Siky. Taky takový mohutný. A já mám normálně z toho, teď tu normálně partu toho kámošu. A tady to... To je Vojta. Dobré, takový ďábel. Bez peněz má hodně. Tak tady toto nevím, kde. To je ten Ufomo. Takovej debil. Tak tady to nemůžu popsat. Peťa. Honza Smluvnář. Tafety pilo. Hele, teď to uděláte to. Nebo nějaký jízek. Ale tady ten už mi ubral, ale. Už mi ubral. A na jméno ví, že
Chtěl bych dokončit věž. A mě se hrozně zajímá, co se stane, když budu mít hotovou věž. Hotovou věž a třeba ještě něco. Podle mě, co se stane? Asi se stane, že se mi odemkne další podzemko, ale to asi bude prej. Kámoš mi říkal, Ondra mi říkal, že je prej nějaký nebes, že půjdeme do nebe. A do nebes a tam půjde další podzemko a potom půjdeme do pekla. To nevím, ale nevím to. Jo, třeba místo. A když tady mám místo, jo, aha, tam je hůlka. Viditelná. Všechno prodáme. Nakupujeme. Teď to je blbější než tamto. Já chci dokončit věž. Dneska musíme dokončit věž. Jak dlouho točíme? 16 minut, to je ještě dobrý. Já to aspoň na té 30, to už bychom mohli mít hotovou věž. Nevím. 5 podzemek. 150 podzemek. To je dobrý. Čekaj, 150 ne? Kolik jich tady je? 5? Jo, 140 teda. Já se spát, omlouvám. Jo, jaký jsme to? Tam okna nejsou a tady najednou jsou. Ale teď jsou bílej. Bum, bum, bum. Už jsme dotáhli na to málo, jak tady vidím. No to je dobrý. Co v botách? Opět v botách, ano. Teď to nebude. Mám ještě volno? Mám ještě volno. Doraz Kansanu. Tady to už nám ale ubrala. A i ta on mě nás nezabil. Jsme dobří, ale dobré. 20 podzemek. Tady to je 19, myslím. A chybí nám ještě 80. Tady to nám neubral skoro nic. Jaký máš rukavice, pak tady jsou lepší, ti dám. Tady to je na hlavu, to je blbější a to bude asi lepší, ne. Jo, tady to taky by se mohl to trošku lepšit, ale má mojí hůlku, takže ten bude určitě dobrý. Protože když má někdo moji hůlku, tak je úplně neporazitelný. A dobrý je, že je to můj, takže to může... Teď ty nemáš náhradník. Za chvilku bude mít hotovou úplně celou. Teď to je blbější, tak to prodáme a... Zbrojírna. Jo, dobře. Já jich nemocnej. No, teď doufám, že podám lepší. Teď doufám, že už to podá lepší. Chtěl bych sem teda do té 50, no, já nevím. Zatím jsme ještě na tom prvním, to ještě jde u 20. podzemka. No to si dáváme. To si dáváme. Dobře naladěné strašidlo. To jde vidět.
Ještě to není u toho, u lomená, takže to je ještě dobré. Když je to u lomená, tak už to je hodně blbý. No, bylo to už málem, ale pořád je to u toho prvního, takže je to dobrý. Sněhová vločka. Víš, to je jak socha. Tady není sníh, to je hruda z takového těsta, já nevím. Jo, tady vám můžu rovnou ukázat, jak toto takhle podáte, ale začnete úplně prostě spamovat to tlačítko a bude vám to psát malá touha po dobrodružství. Bude to furt klikat, mě se tam pustilo po ani na minutě klikání. Já mám double klik, takže mě to za chvilku pustí. Tak to furt bude spamovat a potom vás tak zkuste třeba vyšídat to sporu nebo něco tak prostě, tak. Nevím, proč mi to nejde, ale takhle to musíte dělat. Přišel jsem na to, ale chvilku. Prostě když to je prvé, tak proč to nevyzkoušet prostě. Potom jí. Co teď máme za bossa? A nejlepší je na tom, že máte tady, jo, potřebuji místo, aha. Tak jdeme prodávat, tady to prodáme, tady to prodáme, tady to prodáme, tady to prodáme. Teď se, jo, a když takhle dáte dvě věci, tak buď takhle, a jedno to budete držet, tak se vám takhle to bagne. A musíte nějakou jinou věc vzít nebo něco takhle jakože koupit. Ale se vám to tam potom vrátí. Nebo něco prodat. No. Jsme u jakýho? Čekajte se nám teď. 25. Chybí nám ještě 15 podzemek a teda takých 15 podzemek, 35 podzemek a máme hotový. Ne, teda 25 podzemek a máme to hotový, jochu, máme 50. Příště mi dáme taky 50. Nevím, jestli dáme ještě dneska těch 50. Ale tak za pokus to stojí, já se tady nudím za chvilku k smrti, tak aspoň něco udělám. A možná ještě dneska dokončíme celý podzemko. Bude takový speciál, jak dlouho točíme už? 23 minut. To je dobrý. Tady to jsou chlapci, ano. Tady to mi chcete říct, že to jsou chlapci, jo? Dobré. Hezký chlapci teda. Který mají dlouhý vlasy. Tady to by se ani nechtěl zabít, to je tak roztomilý. To není pik, ale vypadá to trošku jak pik. Jdeme zase prodat. Dneska to jde, dobré. Si mu to mikrák a ozvu se. Za chvilku se vám ozvu. Trošku jsem si tam nastavil tuto.
OK, neviditelný boss. Jestli tam takhle k puse, nevím proč, ale prostě jen tak, jestli mě asi slyšíte teď líp a trošku mám jiný hlas, protože fakt mě bolí hodně z krku a je to nepříjemný. 20. 32. podzemko. Jej. Jsme dobrý, dáme aspoň tu pajdu. Máme 50. Ale to je jako brnko, to jsem ani nevím, že tady je. To je lepší. Ale zajíček. Světlodušný zajíček. Má krásný vejce. Krásný vejce vajců. Krásný zajíček má krásný vejce. Dynamický Petra. A už to je blbý, ale no, ještě jsme neumdařili, je to teprve v půlce. To je dobrý. To prodáme. Tady to prodáme. Mohli by udělat tvůrce SFO Game nějak větší invent. Jestli jste takhle dali šipku a tady by se vám zobrazil třeba další invent. Museli byste si ho koupit a dát nějaký nový to. Nějak na sebe. To by bylo docela dobrý. U jakýho jsme? U 35. Jo. To je popelka, ne? Takový to měla popelka. Nevím. Ještě 15, 20, ne, co to je melo zakravené. Mám vás počítat nebo co? 15 podzemek. Požitkový závislák. Já jsem radši ticho. Já už nevím normálně co povídat. Ne? Jo, a tady máte ještě chat, jo. Tady si můžete povídat s kámošema. Kung fu. Ne, kung fu. To byl nějaký. Amnestázie Rubilovka. Ne, Rubljovka. Amnestázie Rubljovka. Ty kraso. Teď se to přečet. Na první pokus ne, ale ještě, ale ty hovičky se nám nějak přidávají. Měli jsme 4000 a teď máme 5000. Ne, přidá hobička, ne. Oni ani ty hobičky nám neubírají. Jo, ubírají. Ne, takže zase neviditelná zbraň. 40. podzemko, ještě 10 podzemek. A máme hotový. A já bych já nevím, jestli to dám do té 100 nebo ne. Ale nepůjdu mluvit, nějak to zrychlem. Možná, nevím. To ukončím, nevím, jak na tom půjdu. Jsem unavený. Otočíme, dáme to do té 30 minut, no. Do těch 30 minut, no, to dokončíme. 35, nevím, jak to stihneme rychle. Potom tam ještě se editovat, ježišmarja. Pojď. Tak. Sandman. To je toho, ne? Z Ironmana nebo z čeho? Z Avengers.
takový ten mušek, nebo se Spidermana, teď nevím, jak byl písek najednou. Petr nebo Pavel? Jasně, že Petr. Ne, Pavel. O 43. ještě 7 podzemek. Strašák. Když on se nemůže hýbat, tak jak nás může zabít? No tak, málo nám ubral. Ty krás, poprvé vidím, jak nám někdo ubral. Wow, jsou dobrý. Dobré. Ztracený blázen. Ne, zrcadlený blázen. Ne, ztracený a zrcadlený. Prodat a prodat. Ne, jak to, že jsem to portal, jsem to dal daleko od full game, nebo prostě Shakes and Fidget retro. Pojď, dobrá, teď můžeme na zrcadlenýho blázna. Ale teď ten už nám ubral, ale hodně. Ale přežijem to do té... No, ale máme potom toho kozelníka, tady je hodně dobrý. A tam jde magický Marek a důvtipná Kunigunda a Simo, to jsem já, Šimo. Hloupá husa. 46. Ještě 3 podzemka, tady to, a potom ještě 3. Teď už nám ubírají, ale hodně. Už jsou silnější, ale. Baba Jaga. Teď ta nám moc ani neubrala. Jo, mazada. Blej. Hop. Ne, tak se má se přelít. Tak. Merlin. Ale oni jsou docela silný. No, tak na mě nemají síla. Tak hodně, hej. Julia a Romeo. Jo, to je jisto toho, aby to bylo Julie a Romeo. Tak to jako obrátil jako, že Julio je ten kluk a Romeo, nebo jak tam bylo, byla asi ta holka. 51. podzemko. Jo, překonali jsme challenge takový, ale nezdávám se, jedeme dál. Nerchávej slova, to nevadí. Jo, dali jsme to, 52. podzemko. 53. podzemko. Louskáček, Sezamu Ali. To je epic. To vůbec nevypadá jak epic. To svítí, ale vůbec to nevypadá jak epic. Teď to vypadá normální zbraň a tady ty sluchátka, to mě hrozně štve. Já se jenom takhle nějak, nebo já nevím. Takhle normálně. Tak, dobré. Jdeme prodávat. Počkej, tak ne. Zbyl, dej mi jako dobrou zbraň.
Jestli teď mám muknej mikrák, tak se asi zblázním. Nemám muknej mikrák. Už jsem si myslel, ty krása, to by se zhraštval. Ještě, že mám nějaký. A kdyby se to točí přes bandicám. Přes bandikám. Tak by to bylo hrozně, protože by se ukončí po 10 minutách. A nejde mi to nějak nastavit, nevím proč, na dlouho. Ach jo. Dáme 100, nevím, dáme asi 100. Byl bych jsem rád za 100. Mně docházejí slova, tak moc nebudu mluvit, ale musíme dát 100. Musíme. To dáme. Další úkol je dát 100 a dohrát v game. Nevím, jestli se nám to, jestli to dohrajeme, ale bude to těžký. Máme ještě místo. Máme. Máme 100. Musíme dát 100. Pro Jirna. Prodat. Máme 100, mě už bolí prsty. Ale musíme dát tu 100. 10,50 dáme to asi tak, nevím. 10, tak třeba v 11 dokončíme. Nevím. Za půl hodiny to bude mít. Persátý revátý. Šedesátý podzemko. A mě umírají prsty. Dáme to, musíme to dát. Kouzelný džin. Šedesátý první jsme udělali. Bronikorn. Bronikorn nám zabil. Ty zlo jedno. Ty jsi nás málem zabil. No zabil jsi nám barbarskýho Berta, nebo jak se jmenuje. A i tak má nech. Ale trošku, ale stejnak prostě mě neporazil, já jsem nejsilnější. Ten pocit, když Heino nemá hotový ani to druhý. A já už mám věž. Skoro hotovou. Počkej, z kolika procent? Ze 62%, ze 13. Peřin baba. Barbarský Albert se zatím drží ještě. Mizeron, ty nás zabiješ, Mizerona, že jo? Ty tak vypadáš. Nezabiješ. Aha. Pojď. To dokončíme. Dokončíme to. A jo, bojovník vlastně nemá štít. Já jsem úplně na to zapomněl, on nemá štít. Já jsem úplně zapomněl, že on může mít štít. Jak to, že mi to tam nejde dát?
to. Štíty asi nefungujou. Malá mořská vílice. 67. Já to střihnu a uvidíme se u 99. podzemka. Tak jsme tu normálně, jak abyste mi mohli věřit, se 100 poschodí 100 ze 100. Ale má na to stoupit. Je to hotový. Jo. Úplně všechno máme hotový. To prostě úplně nemožný. Kráso. Chybí mi ještě několik podzemek, ale první 100 pater. Takže jdeme se kouknout na poslední pater, potřebuju klíč. Jako já už jsem úplně zničený, úplně prsty mě bolej a já už nemůžu dál. Už normálně mi docházejí všechny síly a nervy a všechno. Co všechno prostě úplně mě to jsem rád a přitom jsem unavený a zničený. Ale musím mít klíč. Poslední věc, co udělat, je mít klíč. A já se jdu vyspat. Potřebuju aspoň tu hospodu. Prosím. Bolí mě všechno, ty kráso. To, co jsem udělal. Asi už to nechce po mně věci. Já to ukončím. A já se s vámi loučím. A zatím čauky mňauky.